Čau, lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars a dneska nás čeká obrovský milník, jeden z největších, který v Brawl Stars jsou, a to je ten, že se budu snažit překonat 10 000 pohárů a otevřít megabox za 10 000. Pokud jste na kanále nový, tak určitě si zaklikněte tlačítko odběru a zvoneček, ať vám neuniknou žádný nový videa, a pokud se vám bude video líbit, tak budu moc rád, když tam plesknete ten like, když tady dáme aspoň 3 000 lajků, tak budu mega moc rád. Mě to vždycky udělá velkou radost, když ty videa, je na nich tolik práce a potom prostě, jestli se vám to líbí, tak je to úplně skvělý. Nicméně, my už se teda vrhneme na to. Ještě teda můžete vidět, že tady mám dosti boxů. Ty budeme otvírat brzy, už se nám to tam trošičku kupí. A dokonce některý budeme otvírat i na livestreamu, lidi. Takže jo, vy co jste členové, co jste se už připojili ke kanálu, tak možná uvidíte nějaký dřívější livestream, potom budou ještě i další. No a už tam budete i s odznáčkama, takže uvidíme, kdo z vás už tam třeba bude mít druhou úroveň odznáčky, že už bude víc jak měsíc členem. Nicméně, pokud jste se ještě nepřipojili a chtěli byste podpořit kanál, tak to určitě udělejte. A teďka už teda jdeme na hru. Ještě tady v shopu ve fríčku máme novou postavičku Ems, kterou budeme dneska asi podle všeho hrát. It's a Brawloween, OK. Uvidíme. Teďka si ale určitě tu vzít novou postavu v novým módu. A pokud třikrát dokážu po sobě vyhrát, být první, tak bych měl zvládnout 30 pohárů. Doufejme, že to tak bude, bylo by to strašně skvělý, já se budu mega snažit, aby to tak dopadlo. A jo, lidi, jdeme na to. Držte palce. Já jsem zatím tuhle postavu novou Ems hrál, akorát s fanouškama, kdy jsme hráli společně dua nebo friendly gamey. Ale tady je i nová mapa, kterou jsem ještě nehrál, no tak krásno, pojďme na střed rovnou, jdeme na střed, pojďme. Pojď. Jo, tady mi vlastně ubíhají ty životy, takže já rychle musím na střed. Pojď, to ještě bude chtít jednou, asi předpokládám. Tady jedna bedna už bude, a! Dobrý, z toho jsem celkem vyšel, dobře, nesmím k ní chodit. Vůbec nevím, kde je, teďka je to fakt špatný. Jo, já mám méně životu jak ona. Tohle je blbý. Já chcípnu. Ty vole. Lidi, plus nula. Plus nula je dobrý, protože stále teďka můžeme třikrát po sobě vyhrát. Doufám, že se mi to povede už. Teď jsem to pokazil, byl jsem proti stejné postavě a nevychycal jsem to tam přes zeď, takže teďka už to musí být. Pojďme. Tam jsou 4 bedny vedle sebe. A tady je 8-bit. Já ho musím trošku zahnat. Dodržnout mu to, dobrý, jdeme na střed. Já jsem se bál, že mě sejme a půjdu s málo životama do středu. Ale naštěstí... Naštěstí ne. Hlavně, ať mě semka teďka nikdo nechodí. Yes. Pojď. Tři power upy. Já se tady můžu zatím healovat z těch beden. Když za mnou nebude nikdo chodit, tak si budu nechávat přidávat životy tady z beden. Sice mi to ubírá, tyjo, po 60, možná by to chtělo nějaký fight už. Ale třeba někdo přijde a ho překvapím. Hele, tady je. Lololo, yes, tu jsem porazil, super, jsme se dohealovali, máme další dva power-upy, máme 8 power-upů teďka. Power cube tedy, samozřejmě, můžeme ji říkat. Hele, tady se fightí. Tady má, tady ho zabila, má málo životu, ale. Wow. Dobrý, já jsem ho tam dodělal, a tam je ještě Piper. To jsme poslední tři, já mám nejvíc životu, teďka můžu být v pohodě a nemusím si jich moc všímat. Ale samozřejmě ten, kdo zabije toho druhého, tak má potom snad plný životy, protože tam přibývá hrozně moc životů. A toto je blbý. Asi nemůžu troufnout na to, abych tam skočil první. Ajajaj. Mám těch životů nejvíc, ale. Jenom ať jim to ubíhá a já takhle můžu být v safe. Já takhle jsem safe, je to dobrý. Já jsem tam akorát vzala životy. Piper by měla umřít první, pokud takhle dopadne. A jdu semka. A tady je taky zóna. Já jsem si chvilku myslel, že tady není, ale je tady. Ještě jsem ji tam hitnul, ta už je dole. A Piper má strašně málo životu, taky mám pocit, takže tady nahážu, tak chcípne a ta dole už by měla chcípnout taky. Yes, je to tam, nice.
První výhra v solu, protože za Ems jsme v solu ještě nehráli, takže plus 10, paráda. Zase Ems. Dobrý, tam jsem ji nahitoval. Musím to backovat vždycky. Takhle. Ne. Yes, zase jsem ji hitu. Yes. To jsme vyhráli teďka dobře. Byl jsem úplně na krajičku vždycky těch jejich damageů, takže dobrý. Tak, teďka tady... Jdeme pro dalšího, tady je Frank. Toho bych mohl otravovat. Franky, či? To je snad ten nový skin, ne? I dokonce, nebo ne? Není podle mě. To jsem pokazil, že jsem ho nechal healnout jednou, ale teďka je tu hej, nice, jak jsem se vyhýloval. Prostě když někoho zabijete, tak snad máte plný, já nevím, jak to tam přesně je. Tak, jdeme se kouknout ke středu. Se obávám, že tady někdo bude. Ne, tady je Ems, akorát vpravo, hele. No tak já se tady v pohodě poberu ty power-upy. Já jsem s tím v klidu lidi, tomu jsem ubral dostatek. Tady další jsem mu dal, nice, pojď ještě jednou. Nějaký ten hit tam. Bojím se ho, můžu to stihl vzít. Teďka ho lupnu, yes! A poslední, 8-bit tam nahoře. Tak to chlape, já za tebou nemusím chodit, já tady můžu stát za tím pařezem. A krásně tě vydodžovat. Ten teďka nemá šanci prostě, nemá tolik životů co já. A teď je tady na středu a je to naše, nice. Plus 10, to je paráda, že to dává tolik pointů na tom startu. Potom myslím, že už to dává od nějaké úrovně akorát plus 9. Nebo možná furt plus 10, teď si nejsem úplně jistý. Musíme jít dál na další hru, tady je zase Ems vpravo. Musím jí zahnat. Zahnal jsem jí. Teď jsem na tom hůř. Dobrý, teď jsem se vrátil. Potřebovali jsme tady ty healovací hity, kdy ona nás nehitne. Takže super, ona bude muset pushovat. Protože je na tom hůř. Má méně životu. Chcípneš. Yes. Ještě jsme, ne. Sakra, já jsem jí nechal healnout se o mě. Tohle je špatný. Yes, dobrý. LOL, plus 3000 životů, viděli jste to, když jsme dali ten kill, to asi budou plný, to bylo víc jak 50%. Dobrý, teďka jsme se vrátili do hry, teď to bylo těsný, hele. Se obávám, že tady teďka někdo je, ale tady jsou totiž vybrané čestky. Jo, je tady, dobrý, ale hitli jsme ji, nice, tam měla málo životů, ta byla v problémech od někoho jiného podle mě. Tady jsou další dvě Ems za rohem. Kolik má životů tady ta Ems? Já ji nevidím, já jsem neviděl, kolik máš. 5000, no tak to je špatný, to musíme my po ní teďka jít. Ona se nechala hitnout, teďka jsme na tom líbí než ona. Kolik jí přibyde životu? Ty vole, ona má víc asi osm, ne, vyhráváme my úplně těsně na životy. Úplně těsně, jak svině. Teďka musíme využít, co to ještě musí nastřet. Teď je to naše, teď má strašně málo životů. Je to naše, yes. Super. Takticky zahraný. Paráda. Plus 10 a teďka by to mělo akorát lidi stačit na 10 000 pohárů. Nebudu dávat play again, hezky exit. Plus 30, přesně 10 000 pohárů je tam. Wow, jak tam ještě zahrála ta bedna. Dej jim. No, a teď nám nezbývá nic jiného. Než se na to jít podívat. Máme tady goldy a máme tady collect. Nad tímhle jsem úplně nepřemýšlel. Ale... na koho to lupnem? Tak třeba na Bibi. Tak. Collect 150. Teď tady máme Brawl Box, jeden malinký. 21 na Tika a na Boa. A teď to přijde lidi. Megabox za 10 000. Poháru. Wow. Já nevím, od kdy to točíme, snad od ledna. Nebo od prosince už snad. A jsme konečně na 10 000 pohárech. Máme hodně postav, které jsou na nule. Můžete je čekat v budoucích videích, ale teďka jdeme otevřít Megabox. Pojďme na to. Dám vám tam prst přesto. A nevidím to taky, nevidíte to ani vy.
cokoliv tam může být. Plus 8. Plus 9. Sandy plus 16. Karl 29. Brock 73, to je celkem jako nářez. A teď už tady teda máme bonusové itemy, tikety a gemy. OK. Lidi, já si myslím, že za odměnu, za to, že máme 10 000 pohárů, bychom mohli vzít i ten It's a Brawloween, který je v shopu a je 4x value. Jo. Za tu odměnu, že už máme tolik, tak ano, a i za to, že se vám videa líbí, tak to prostě vezmu a půjdeme si to společně otevřít. Určitě tam pleskněte like tady za tohle a doufám, že se vám to bude líbit. Já to jdu zakoupit a jdeme na to. Tak jo, 100 gemů je tam a teď se pustíme do toho ostatního. Ještě myslím, že tam možná ještě jsou goldly. 3, 2, 1, teď. Ještě 2100 goldů, to se nám bude hodit. To se nám bude hodit, protože nás čekají velký vylepšování lidi. Tak jo, megaboxy. 3, 2, 1, teď. Zase tam mám prst, nic jsem neviděl. Mám tam prst přes to červené číslo, vy taky. Bude to překvapení. 229, Bow, Mortis, Brock 50, už předtím tam měl 70 něco. Rico 50 taky, no ty kráso. 8-bit 62. A teď už tam vidím bonus. Ticket. Jenom jeden ticket? To si děláš srandu. OK, jdeme na další. 266. Ems plus 8, to by mohlo být víc, protože Ems teďka budu hrávat, že jo? Sandy 15, super, na ty potřebujeme taky. Legendárka. Jesse 41. Tick 62. Rico 64, to je taky mazec. A dva eventy, kedy plus 3 gemy, super. Nějaký gemy nám tam popadaly, to je hlavní. Myslím, že ještě budou dva, myslím, že tam byly 4 ty megaboxy. Tak jo, 3, 2, 1, teď. 227. PEM 12, nice, na to budeme potřebovat taky, už full za chvilku bude. 18 Colt, tam chybí už kousíček, to je poslední vylepšení na Colta. Tech 22. Roza 26. Barley 31 a už tady máme bonusový zase 3x ticket, yes, token doubler, paráda, 3x gemy, nice. A je tady poslední megabox, lidi. Poslední megabox, dá se říct z 5, protože jsme měli jeden za 10 000 a jeden máme teďka za, teda jeden, 4 máme za to, že jsme to koupili. Tak jo, jdeme na to, držte palce. 3, 2, 1, teď! 243, Ems plus 12, můžeme ji aspoň dát na dvojku. Colt plus 16, jej, ještě kousek nám tam chybí. Barley, nice. Poco, 68, to je nářez. Bull, 72. A teďka už taky jenom bonusy, ale 4 tikety a 5 gemů je hodně, ty kráso. Wow. Lidi, nevadí, protože já myslím, že štěstí jsme v minulých openingsích měli úplně obrovský. Vy, co sledujete dlouho, tak už určitě víte. Pokud jste je neviděli náhodou, tak se určitě podívejte na kanál, je tam hodně openingů velkých. No a čekají nás i jiný velký openingy, protože jak se můžete podívat, tak těch boxů je tady opravdu hodně. Lidi, pro dnešní video už to teda bude všechno. Pokud se vám video líbilo a ještě tam nemáte ten like, tak ho tam určitě dejte. Pro další videa si zaklikněte odběr a i zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Sledujte Instagram, kde přidávám Insta stories a fotky. A jsou tam i soutěže a soutěže nás čekají i tady v YouTube videích. Budou dvě videa, ve kterých zase bude soutěž, kde budete moct být vylosovaní a vyhrát hlavní cenu. Takže určitě buďte ready a pro dnešní teda všechno. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.